Špatné kouzlo. Ve sklepní kóji seděli tři. Vzhledem k tomu, že měřila asi dva metry čtvereční, se tam skoro nedalo hnout jednu výhodu však situace měla. I když v podzemí bylo dost chladno, živočišným teplem třech chlapských těl se prostor aspoň trochu vyhřál. Leclerc, poručík četnictva, byl mezi zajatci služebně nejstarší. Přikrytí ústupu vládních jednotek Scan padl do nepřátelských rukou poté, co jej omráčil výbuch. Zachránila jej uniforma protože místní polní velitel se rozhodl brát všechny zajaté příslušníky ozbrojených složek jako rukojmí. Z želízky na rukou jej poslali do Nis, kde se začalo formovat jádro budoucího emirátu. Prvních pár dní měl sklep sám pro sebe, než se dveře otevřely a proletěl jimi druhý vězeň Černoch August. August byl hajťan, a zpočátku vůbec netušil, která bije. Vydal veškeré úspory své rodiny za cestu do Afriky a za pašeráky lidí, kteří jej převezli z Líbie na italský břeh. Několik dní před začátkem války se mu konečně nedaleko Ventimil podařilo proklouznout na francouzské území. Sebrali ho 20 kilometrů od hranic a převezli do detence. Pobyl si tam týden, než Aláhovi bojovníci detenční středisko dobili a pustili všechny zadržované na svobodu. Z vděčnosti se šel pomodlit do katedrály a tam ho sebrali znovu, tentokrát ve jménu Emíra Abduláha. Jeho dalším domovem se stal sklep, který sdílel s poručíkem Leklérkem. Třetí spoluvězeň toho moc nenamluvil, Francouzsky uměl jen pár slov. Byl to bulhar z nějakého zapomenutého cykánského hnízda v horách, který tu pomáhal na stavbě. Jelikož byl snědý a měl vousy, považovali ho noví pánové nejdříve za muslima. Když vyšlo najevo, že nezná ani základní rituály, začali ho podezřívat ze špionáže a krutě jej zmučili. Nakonec usoudili, že jim nic zajímavého neřekne, a hodili ho sem, čímž naplnili kapacitu sklepa na 150%. Kromě tří mužů už se sem vešel jenom smradlavý kýbl na nutné potřeby. Podlahové plochy bylo tak málo, že spát museli na směny. Strach brzy vystřídala nuda. Leclerc trávil poslední dny oblíbenou činností všech gramotných vězňů už od počátku státní moci, vyškrabáváním vzkazu pro další generace. Jelikož zdi byly z betonu, byla to pomalá a namáhavá práce. Původním záměrem poručíka bylo zanechat po sobě slova rovnost, volnost, bratrství. Ale to bylo dohromady příliš mnoho písmen a navíc jeho spoluvězni ani nevěděli, co to vlastně znamená. Rozhodl se tedy pro kratší a údernější nápis, kterému aspoň rozuměli všichni. Písmena K, U, R už měl hotova. Na ozdobném V se právě pracovalo. Špatné kouzlo. Pronesl nahlas August, který měl občasné sklony k samomluvě. Leclerc na jeho proslovy většinou nereagoval, ale tentokrát se nechal zlákat. Co je špatné kouzlo? To, co chytilo ty vousaté chlapy. Když lidi zabíjejí jiné lidi, je to vždycky špatné kouzlo. Kdybychom tady měli dobré čaroděje, jako jsou u mě doma, třeba by to kouzlo zlomili. Leclerc div nevyprsknul smíchy, ale uvědomil si, že vlastně nemá proč. Jeho vlastní diplom z politechniky jej nijak neochránil před zajetím s rukou lidí, kteří pevně věřili v to, že jejich prorok jel do nebe na okřídleném koni a že po smrti na ně čeká 72 děvčat, jejich španenství je pěkně po ekologicku obnovitelným zdrojem. Celkově vzato prohrávala momentálně evropská sofistikovanost se středověkým primitivismem dost vysoko na body. Takže pár kouzelníků vůdů by situaci určitě nezhoršilo. Možná má OGST pravdu. A čáry hajdského honganga by fungovaly líp než deradikalizační kurzy. Umínil si, že až se dostane ven, podají spolu s Augustem na ministerstvo vnitra zlepšovací návrh v tomto smyslu. Když už ne z jiného důvodu, tak aspoň pro zábavu, co budou muset úředníci vymyslet za kulturně citlivé odmítnutí. Zvenčí zazněly kroky stráže. Leclerc smetl tu trochu betonového prachu, kterou vytvořil svojí ryteckou činností a narovnal se. Četnická čest mu nedovolila, aby se před svými vězniteli moc hrbil. Dveře se otevřely, ale dovnitř nevešel nikdo. Objevila se jenom namířená hlaveň a v zápětí přilétly tři zbalené oranžové kombinézy. Převlíkat, zazněl rozkaz. Hned! Málomluvný bulhar tiše zakňučel hrůzou. Mladý pobočník otevřel dveře. Je tu pan Šarbono z rozvědky, ohlásil. Generál Béranže se otočil. No, konečně, ať jde dál. Do místnosti vešel zavalitý pán v obleku. Já jsem to slyšel, žilé. Byl bych tu včas, nebýt té příšerné dopravy. Je to samý checkpoint. Až mi přidělíš služební vrtulník, budu tady určitě ve 14.00. Přidělím ti služební boty, odvětil Béranže. Aspoň zhubneš, až budeš po celém Toulonu běhat pěšky. Vy špiclové přeci musíte být v kontaktu s obyvatelstvem. To z limuzíny nemůžeš. Šarbonou se posadil na židli, která pod jeho hmotností dotčeně zavrzala. Zhubnout bych nechtěl, ještě byste mě pak odvedli na vojnu. Tebe? Tebe bych osobně poslal na galeje. Škoda, že je zrušili. Dáš si koněk? Šarbono zvážnil. Dám. A doporučil bych ho všem. Bude potřeba. Vejranžér sáhl pod stůl a vytáhl láhev s jantarovou tekutinou. Bystrým očím špiona neušlo, že hladina alkoholu od minulé schůzky výrazně poklesla. Na stole se ocitly čtyři skleničky. Konjak byl dobrý a silný, pálil v krku jako tekuté hořící dřevo. Tak začni, vybídl Šarbonova admirálvě velitel Tulonské námořní základny. Šarbonov vytáhl z aktovky černou složku. Naše zdroje v NIS zjistili, že se v Emirátu chystají k velké akci. Detailů moc nemáme, ale nejdůležitější informace najdete tady. Otevřel složku, rozepnul spony, vyndal jeden list a podal jej generálovi sedícímu vedle něj. Béranžér se do něj začetl. Po několika vteřinách se mu začaly třást ruce a raději položil papír na stůl. Nic neřekl a posunul jej vedle Kvěvovi. A tady, dodal Šarbono, máme značně neúplný jmený seznam osob, o kterých se domníváme, že by v téhle záležitosti mohly být použity. I druhé hlejstro obešlo stůl. Poslední přítomný plukovník letectva Mercier jej podal zpátky rozvědčíkovi. Ten si oba materiály pečlivě uložil zpátky do složky. Zavládlo naprosté ticho. Béranger se předklonil a dotkl se špičkami prstů čela. Toto se nesmí stát. Toto se prostě nesmí stát. Znáte někoho na tom seznamu osobně? Zeptal se Mercier. Já bohužel ano. Vě mlčky přikývl, stejně tak šarbono. I já, řekl pochmurně Béranger. Hned několik lidí. Nechal si pro sebe, že je mezi nimi také jeho bývalý spolužák z kadetky, se kterým jako kluci dva roky bydleli na jednom pokoji zrovna Antoán. To je přeci šílenství. Otázka je, co můžeme dělat, poznamenal Mercier a poklepával prsty o stůl. V mezích našich možností a co nám dovolí z Paříže. Béranger zvedl hlavu. Jedno ti řeknu, Paskale, v žádném případě, dokud budu dýchat a dokud budu mít v rukou velení aspoň jedné jediné jednotky plné zelenáčů, nenechám tyhle skurvy syny, aby před kamerou podřezali sto francouzů a ještě to vysílali všem úchylům světa po internetu. Nikdy, rozumíš? Jsou to naši kolegové, dlužíme jim to. Kašlu na to, co si o tom myslí Paříž. Ať mě pak třeba zbaví velení a zatknou. Letec přikývl. Podle toho dokumentu, řekl vě, máme tři dny času. Dokázali bychom uspíšit plánovaný útok na Nis? Béhranger se skoro zasmál. Emirát má zhruba 30 tisíc ozbrojenců, když nebudeme počítat různé menší bandy, které se tváří nezávisle, ale které by se nejspíš přidali na Abduláhovu stranu, řekl. Z toho dvě třetiny jsou amatéři bez výcviku. Dobří leda k tomu podřezávání zajatců. Ale i ti nám můžou napáchat vážné škody. Stačí jim dát sebe vražedné pásy a poslat je ve správnou chvíli na správné místo. Pak je tam nějakých sedm tisíc, kterým se dá říkat vojáci a kteří budou představovat velký problém. A elitu tu tvoří tři tisíce veteránů z jiných válek. Afganistán, Sýrie, Irák, Mali, Líbie, Čečensko, Filipíny. To jsou lidi zvyklí chystat léčky, klást bomby, provádět palebné přepady v obtížných podmínkách. Odmlčel se a pak navázal. Měli čas se připravit k obraně. A určitě se připravili. Moji mladí štábní důstojníci počítají, že překonat tenhle odpor v městském terénu bude trvat týden a bude nás to stát 300 mužů. Mají na to nějaké chytré tabulky v počítači. Já na základě svých zkušeností odhaduji, že to bude trvat měsíc a strát bude nejmíň 700. Urychlit celý proces by znamenalo tenhle počet zraněných a zabitých možná i zdvojnásobit. Civilisty ani nepočítám. Tam půjdou ztráty do tisíců. Navíc nemáme žádnou jistotu, že by nezmasakrovali rukojmí, jakmile začnou prohrávat. To nezní moc dobře, konstatoval Mercier. To máš naprostou pravdu, odpověděl Beranger. Živé je z toho bohužel nedostaneme. Není jak. Tak co navrhuješ? zeptal se letec. Béranžer hlasitě vydechl, dolil si skleničku až po okraj a obrátil ji do sebe. A pak jim to řekl. Leclerc a jeho spoluvězni pochodovali pod stráží po hlavní třídě. Poručík se rychle rozhlížel. Nešťastníků v oranžovém viděl nejméně stovku. Šumilů bylo daleko víc, možná deset tisíc. Místy museli stráže dav zadržovat, aby nepovalil bariéry. Balkóny s lepším výhledem byly nadspané k prasknutí. Eskorta se zastavila před vypálenou budovou licea a začala rozměstovat vězně do dvou metrových odstupů. Leclerc se zadíval na zničenou fasádu před sebou. Na ohněm nezasažené části bylo vidět zbytky grafity hlásajícího Fujis welka. Vidím svého pradědečka zasténal August. Stojí přede mnou, říká mi, že všechno bude v pořádku, že se nemám ničeho bát. Strážný mu zezadu uštědřil tvrdý štulec obuškem. Hajťan zmlknul a sklopil hlavu. Po leklérkově levici se roztřesený bulhar zhroutil na zem v bezvědomí. Přiběhl malý chlapík v džalabíji a střelil ho pistolí do týla. Dva ozbrojenci odtáhli tělo pryč. V zápětí se objevila další postava v oranžovém. Teprve teď si Leclerc všiml, že v záloze stojí připravena i skupina náhradníků. Estetika nepřerušované linie byla pro pořadatele popravy zjevně důležitá. V reproduktorech zapraskala statická elektřina a davem proběhlo zašumění. Už to začne. Bysmilách. Ir Rahim. zaznělo nad hlavami zástupu. V zápětí se ozval překlad. Anglicky, ne francouzsky. Událost byla určena světovému publiku. Ve jménu Aláha milosedného a slitovného. Nikdo z přítomných si až dosud nevšiml malého dronu velikosti vrapce, který už od rána seděl na střeše vydrancované střední školy a přenášel obrazový signál neznámokam. Miniaturní výzvědný prostředek ostatně ani neměl být vidět. O jeho větších bratříčcích to ovšem neplatilo. Od moře se náhle ozvala rachotivá střelba protiletadlových zbraní ale obránci Emirátu ve svém úkolu selhali. Tři bezpilotní letouny, které se přihnaly nízko nad hladinou od někud z jihu, zaburáceli ve vysoké rychlosti nad ulicí a zvedli se do téměř kolmého letu vzhůru. Druhou bombu už neviděl. Vybuchla mu přímo nad hlavou. Podle údajů výrobce měl tento model stoprocentní smrtící efekt proti nechráněné živé síle do vzdálenosti 60 metrů. Týkalo se to i Frederika Leclerca, věk 31 let, poručíka francouzského četnictva a ve svých posledních dnech zajatce Nicejského emirátu. A týkalo se to také majora Antoana Rémyho, bývalého spolužáka Žila Béranžéra, který kdysi dávno svému kamarádovi řekl, že jeho největší noční můrou je zemřít jako svázaný zajatec před očima bezcitného davu. Povídku z knihy Mariana Kechlibara Krvavé levandule četl Tomáš Irman. Ve studiu Národního divadla Moravskosleského v Ostravě natočil Bořivoj Vojnar. Knižní předlohu a další knihy autora lze zakoupit na jeho stránkách www.kechlibar.net.